Představím vám novou profesorku dějepisu. Jenom pro zajímavost. Co se stane, když se žák? Nemám teď podle vás asi hledat náhradu. Stane učitelem. Vždyť to nechce ani studovat. Olivka byla povýšena. A pro vás jsem paní Doyle. Vstupuje do historie. Žádná britská královna nebyla tak oblíbená jako já. A všechny čeká kopa legrace. Farmarak, tady vládne Olivka. V sobotu 12. května od 8 hodin na Disney Channel.